Každý člověk, když vstupuje do života, touží uspět. Klíčem k našemu úspěchu je využít náš potenciál. Velikost našeho potenciálu je dána velikostí našeho vlivu na druhé lidi. Ve škole se učíme rozumět matematice, gramatice, cizím jazykům. Kolik hodin jsme se učili rozumět lidem? Kolik hodin jsme se učili rozumět sobě? Ve škole se učíme počítat, číst a psát. Kolik hodin jsme se učili komunikovat? Ve škole objevujeme fyzikální zákony, zkoumáme chemické reakce. Kolik hodin jsme strávili objevováním našich talentů nebo zkoumáním našich nadání? Jak můžeme uplatnit náš potenciál, když jsme se nic z toho neučili? Proto i velmi úspěšní lidé často využívají jen zlomek svého skutečného potenciálu. Tragédie je, že o tom nevědí. Mnoho pokladů života nám totiž zůstává skryto. A to jen proto, že je vůbec nehledáme. To je důvod, proč pro vás připravujeme projekt Máš potenciál. Projekt, ve kterém vám ukážeme, jak vyplnit tuto propastnou mezeru v našem vzdělání. Chcete-li být mezi prvními, kdo se o projektu dozví, zanechte nám níže váš e-mail. Těšíme se na vás.